opět po letech vyvěsí na budovu úřadu tibetskou vlajku. Rozhodlo o tom vedení města. Rada schválila na svém jednání to, že budeme vyvěšovat některé významné dějinné výročí, případně ve dny, které souvisí s nějakým významným morální záležitostí, budeme vyvěšovat na magistrátu vlajky. Já myslím, že to je důležité symbolicky se přihlásit k určitým událostem. Nejbližší je vyvěšení tibetské vlajky v souvislosti s 60. výročím povstání v Tibetu, které bylo potlačeno. Tato tibetská vlajka tak bude na budově úřadu vyvěšena od 8. do 11. března. A jde o změnu, jelikož v uplynulém volebním období pod vedením bývalé primátorky Adriany Krnáčové město vlajku nevyvěšovalo. A odlišný postoj má nové vedení i o sesterské smlouvě, kterou bývalé vedení magistrátu podepsalo s Pekingem. Z dokumentu, který deklaruje spolupráci hlavního města s Pekingem, má podle primátora Zdeňka Hřiba zmizet věta, podle níž Praha v souladu s českou vládou uznává politiku jedné Číny. Důvod, proč chceme vyloučit ten článek číslo 3 ze smlouvy partnerské mezi Prahou a Pekingem, je ten, že tento článek podle nás do sesterské partnerské dohody mezi dvěma městy vůbec nepatří. Vedení města nyní jedná s Pekingem o odstranění dodatku. To, jak na požadavek Prahy Číňané reagují, ale zatím primátor Zdeněk Hřib komentovat nechtěl. Za to ale představil další plány Prahy na vyvěšování vlajek na budovu úřadu. Se jedná například o vyvěšení vlajky NATO u příležitosti 20. výročí vstoupení České republiky do NATO. Dále se jedná například o vlajku Prague Pride, která bude viset v průběhu konání toho festivalu, a dále se jedná také o vlajku České republiky, která by měla být vyvěšena u Mezinárodního dne rodiny, případně Světového dne manželství. Poslední dvě vlajky, jenž zmínil primátor, navrhl podle svých slov vyvěsit opoziční zastupitel Tomáš Portlík z ODS. To manželství tam nebylo, to jsme podali jako opozice společně s Patrikem Nacherem návrh, který se Petr Hlaváček osvojil. Doplnili jsme to o návrh 12.1. Světový den manželství a 15.5. Mezinárodní den rodiny. Tomáš Portlík dále považuje za zbytečné, aby město v srpnu vyvěsilo duhovou vlajku na podporu festivalu Prague Pride. Jehož součástí je každoročně také průvod hrdosti leseb, gayů, bisexuálů a transexuálů. A mnohem kritičtěji tento krok města vnímá Jan Wolf, zastupitel z uskupení Spojené síly pro Prahu. Za sebe a za KDU-ČSL rozhodně s tímto tiskem nesouhlasíme. Tak, jak byl dnešní tisk představen, to znamená, že by měla viset i vlajka Pride a dalších akcí, to si myslím, že není hodné. Proč jste se rozhodli právě třeba zrovna Prague Pride také zařadit mezi ty akce? Je to záležitost, která se tady už dříve dělala. Jedná se o rozhodnutí celé rady, o demokratické rozhodnutí. Většina členů rady byla tedy pro vyvěšení těchto vlajek. Vlajky, které chce vedení města vyvěšovat každoročně po dobu svého volebního období, budou vždy viset nad vchodem do budovy magistrátu na Mariánském náměstí a na budově Škodova paláce v Jungmanově ulici. Natálie Forsterová, Televize Praha.